Tak už máme 17.05 a ten proud se trošku zpomaluje, zatím se ještě nezastavil. Máme i nahoře na balkoně kolegy. Jenom pro zajímavost, kdyby dal ruku někdo, kdo má vedle sebe místo, zkuste takhle ukázat, ono to není úplně k přehlednutí. Vy máte místo takhle nahoru, ať vás vidí, protože já si myslím, že nebude úplně ideální, když budete tu hodinu stát, to takhle na kolegy v těch uličkách. Klidně se posaďte, viděli jste, že tady nějaké ruce ještě nahoře jsou, i tamhle jsou, podívejte se, raz, dva, tři ruce nahoře. Já myslím, že bychom to dali. To nemluvím o tom, že můžete sedět i tady na schůdkách, pokud vám to není žinantní, jo, ale to sezení, aby se vám neodkrvila hlava zase během toho. Tak, ano, děkuju za spolupráci. Já vás tady vítám, už se pomalu pustím do našeho představování, takže ten, kdo je na dni otevřených dveří katedry psychologie, je tu dobře. Možná, že tu někdo zbyl ještě z těch předchozích kateder, což by taky znamenalo nějaká místa navíc, ale my se budeme věnovat teďka studiu na Filozofické fakultě, studiu psychologie a budeme se tomu věnovat, takže nejdřív vám to s kolegy představíme postupně a potom budete mít příležitost se i ptát, dokonce máme tady takové spojky, to jsou ty v bílém tričku, jak mají takhle FFUK, to jsou pořadatelé v podstatě, že? Jo, takže když potom se budete ptát, tak aby vám všichni rozuměli, tak si je zavoláte, oni vám dají mikrofon a my se pokusíme na vše, co budeme vědět, odpovědět. Já se jmenuji Radovan Bahbouch, jsem vedoucí katedry psychologie, pak je tady, kým začít, já začnu, Eva Šírová, to je tajemnice katedry psychologie, Markéta Nýdrlová, to je moje zástupkyně, pokud je o funkce, teda, které nás sem v ten podvečer sobotní dostali a přivedli jsme vám živého studenta psychologie Víta Krištofa, který nejenom, že je studentem psychologie, ale zároveň je šéfredaktorem studentského časopisu Počitek, který vám tady také představí. To, co vás čeká, je, že začneme vlastně tím, co představuje obor psychologie a co můžete s tím oborem dělat. To znamená, co vás čeká, až dostudujete. Jo, tím začneme. My to budeme brát trošku od konce. A to proto, že někteří lidé se rozhodují, jestli chtějí vlastně psychologii nebo medicínu, že váhají, přemýšlejí o tom, čím se to potom liší. Ty odlišnosti jsou podstatné a je dobré vědět, co vás čeká s tímto oborem, pokud ho vystudujete. To je něco, co by vám mělo pomoct k rozhodnutí, jestli si podat přihlášku. Pokud si budete podávat přihlášku, tak by vám mělo pomoci i to, že budete vědět, jak vypadá studium psychologie, takže to vám potom představíme v těch dvou krocích, protože studium je dvoukrokové, bakalářské a magisterské, ale psycholog by měl mít oba stupně. My nebereme, nebo nebere se obecně, že je psychologem někdo, kdo má jenom bakalářský stupeň psychologie, přesto je to takhle oddělené, říká se tomu strukturované studium a my vám to představíme. No a pokud se vám to všechno bude zdát dobré a bude se vám to líbit, tak vás asi bude zajímat to nejbližší, co vás čeká a to je nejtěžší vysokoškolská zkouška na katedře psychologie, kterou máme a ta se jmenuje přijímací zkouška. Protože pokud zvládnete tu, tak už zvládnete všechno, státnice už nejsou tak těžké jako přijímací zkoušky a my vám představíme, jak vypadají, abyste se na to dokázali lépe připravit a možná budeme mít pro vás i nějaké rady a tipy, jak to zvládnout lépe, abyste byli zvýhodněni, když už jste takhle vážili tu cestu sem. My si vážíme toho, že jste vážili cestu sem. Ono to není úplně ideální čas setkávat se v sobotu v podvečer, ale pokusíme se vám ho učinit užitečným. Pokud jde o zpříjemnění, tak to si zpříjemněte sami, tak aby se vám pokud možno pohodlně sedělo a můžete si pak, až to skončí, sednout někde na večeři nebo jít do kina, když už jste vyrazili takhle do centra. Začnu tedy oborem psychologie a tím, jaká je uplatnitelnost, to je docela podstatný pojem, uplatnitelnost
lidí, kteří absolvují psychologii. Velká, jedním slovem. Obrovská, možná přesněji. Velmi rozmanitá, dalším slovem. Ten obor skutečně má mnoho různých variant toho, jak vypadá. Když někdo absolvuje medicínu, tak víte, kde ho najdete. Buď ho najdete někde v nemocnici, nebo ho najdete někde v ordinaci, na poliklinice, možná bude praktik, možná, že některé z těch absolventů najdete u záchranné služby, ale je to daleko méně míst, než kde najdete psychology. Takže zkusme se podívat, kde všude se můžete setkat s psychology. Pokud jsem zmínil nemocnice, tak samozřejmě i v nemocnicích se můžete setkat s psychology, protože máme klinické psychology a ty pracují na klinických pracovištích, což je třeba psychiatrická, léčebná, ale může to mít i řada jiných léčeben, protože oni vlastně kliničtí psychologové pracují s různými typy potíží a diagnóz, takže se věnují tu lidem, kteří mají mentální anorexii, tu lidem, kteří jsou drogově závislí, takže těch míst, kde vlastně najdete působit, kde se setkáte s klinickými psychology, je hodně a nejenom na klinických pracovištích. Tím spíš, že někteří lidé, kteří se zajímají o psychoterapii, potom poskytují psychoterapii i v soukromých praxích, takže je nemusíte najít ani v nemocnicích, ani na poliklinikách. A vlastně věnují se lidem, kteří potřebují pomoci, což nejsou jenom lidé, kteří mají nějakou diagnózu. V nějaký moment potřebuje pomoci téměř každý, když zažije nějakou obtížnou událost, když prochází nějakým složitějším obdobím. Kromě toho, že může sám procházet nějakým složitějším obdobím, tak se můžeme setkat s tím, že jsou momenty, kdy potřebují lidé poradit třeba s tím, jak lépe zvládat manželské či předmanželské konflikty. Takže do hájemství psychologie patří i poradenství. Tak si představte třeba manželské poradce, to je taková velká skupina poradců, ale lidem, kteří dělají poradenství nebo různým formám poradenství, můžeme dát daleko větší prostor, než aby to bylo vázané pouze na nějaké manželské konflikty, výchovní poradci a řada dalších. To už se dostáváme do škol, školní psychologové, s těmi jste se možná někteří z vás setkali, je jich stále málo, takže doufáme, že jich bude časem víc a vlastně tím už se setkáváme s tím, že psycholog provází lidi od vlastně narození, takže vlastně jsou psychologové, kteří se zaměřují víc na děti, že se věnují problematice výchovné a věnují se nebo specializují se vysloveně na děti, případně i na součinnost s rodiči, třeba se vyjadřují k tomu, když jsou děti dávány do náhradní péče, takže tu situaci konzultují, sledují vlastně to, jak prospívá dítě v nějaké náhradní rodině, nebo když naopak se setkávají s dětmi, o které není dobře postaráno v různých institucích, tak to je také práce psychologů. S psychologi se můžete rovněž setkat vlastně v jakýchkoliv větších institucích, takže ve vězení se můžete setkat s vězeňskými psychologi, s forenzními psychologi, když se třeba posuzují nějaké trestné činy, můžete se setkat s vojenskými psychologi, můžete se setkat prostě kamkoliv se podíváte, zejména když se podíváme třeba do pracovní oblasti, tak je to uplatnění docela veliké, protože každá větší firma řeší nábory lidí, potřebuje se rozhodnout o tom, koho si, jak si dobře vybrat a jak s těmi lidmi pracovat. Takže mnoho psychologů končí třeba na odděleních HR ve firmách, kdy mají na starosti třeba rozvoj zaměstnanců a tréninky. A kolegové mě určitě doplní, kde se ještě setkáváme s psychologi a nezmínil jsem to. Máme tam ekonomiku, školství, dopravu, dopravní psychologové, sport, sportovní psychologové, lidé, kteří dělají koučování, psychologické
koučování. Samozřejmě se můžeme setkat i s tím, že někteří lidé chtějí spíš zkoumat, takže na různých pracovištích jsou součástí týmu, výzkumných týmů, které zkoumají, ať už jde o nějaké nemoci, tak třeba i po otázky spolupráce lidí v týmech. Já se svými kolegy třeba se účastním takového programu, který se snaží podpořit přípravu lidí na let na Mars, takže zkoumáme to, jak lidé budou zvládat tu obtížnou situaci v té šestici, která patrně se na Mars jednou vypraví, a jak budou zvládat jednotlivé úkoly. Takže skutečně těch oblastí od kosmu až teď nevím, jestli i něco v podzemí, tam asi ne, ale v širokém ve štole, ano, tak se, jako těch oblastí je hodně, a to nemluvím o tom, že ta psychologie je trošku zvláštní tím, že když třeba někdo se rozhodne, že se trošku vzdálí od toho oboru a teď se rozhodne, že třeba půjde do nějakého časopisu, bude šéfredaktorem časopisu, nebo bude psát jako redaktor, nebo vůbec bude psát, nebo bude dělat v médiích, bude dělat reklamu, nebo bude dělat manažera a řekne, že je psycholog, tak všichni berou, že to je vlastně v pořádku. Jo, že neodešel od svého oboru, protože vlastně kdekoliv, kde se setkáváte s lidmi, kde je důležité, abyste lidem dobře rozuměli, tak uplatníte ten obor velice dobře, přestože vás třeba na tom místě nebudou nazývat psycholog a budou vás nazývat trošku jinou profesí. Dostupnost psychologů, zvlášť třeba když se podíváme na některá menší města, je malá. Ta latentní poptávka po psycholozích je velká, takže nemusíte se obávat, že byste nenašli své místo. Jo, už jsem tady říkal, že vlastně každý zdravý člověk potřebuje, a teď nemluvíme i o tom, že i nemocný potřebuje nějakou psychologickou podporu, ale každý zdravý člověk v nějaké fázi svého života psychologa potřebuje. Takže to je otázka uplatnění, ty tam máš ještě nějaký profil? Ne, jenom, že možná. Ano, že některé profese, jako je třeba klinický psycholog, který pracuje a má smlouvu s pojišťovnami, tak tam se samozřejmě předpokládá, že po ukončení toho pětiletého vlastně studia tady u nás, tak musí pokračovat v takzvané preatestační přípravě a vlastně dalších 5 let je potřeba se vzdělávat, aby mohl být klinickým psychologem. Takže to taky s tím trošku do budoucna je nutné počítat a nevím, jak moc je to veřejnosti známé, tak to tady doplňuji. Děkuju. Další věc, kterou bych rád doplnil, je, že jsme se zatím zabývali, kde se setkáte s psychology a jestli je jich třeba a jaká je uplatnitelnost, tak to je jedna věc. Jiná věc je, jak to vlastně vypadá, ta psychologická práce. Někdo z vás přemýšlí o tom, jestli mu to bude vyhovovat nebo mu to nebude vyhovovat. I když těch podob psychologické práce je opravdu hodně, jestli děláte s jednotlivci, s rodinami, s týmy, jestli s nimi pracujete opakovaně nebo jestli spíš testujete ty lidi jako třeba dopravní psycholog, který se vyjadřuje k tomu, jestli někdo může dělat řidiče v nějaké složitější situaci nebo řidiče nějakých dopravních prostředků, které převáží větší skupiny osob. To všechno jsou různé podoby, ale nejklasičtější podoba psychologické práce je, že sedíte s lidmi a povídáte si s nimi. Takže pokud nemáte moc trpělivosti na to lidi poslouchat, tak zvažte, jestli je psychologie obor pro vás. Jo, protože jsou obory, kde je to víc řemeslné, kde prostě jsou kratší časy, které věnujete těm lidem, kteří za vámi chodí, kdy je to jasněji definované, co vlastně potřebují. Ale běžné sezení u psychologa je taková 1 hodina i déle, kdy vlastně vy nesmíte spěchat na toho člověka, on vám něco sděluje, vy musíte ho trpělivě poslouchat, to znamená, musí vás něco takového bavit, musí vás bavit lidské příběhy. Jo, pokud je tohle pro vás vyčerpávající, pokud jste takový, že spíš mluvíte, než že byste poslouchali, tak je to samozřejmě na zvážení. Co je
důležité říci k psychologii je, že je to samozřejmě věda, která má nějaké poznatky, které se tady na té škole učíte, ale že je v tom i hodně kreativity, že psychologie, zvlášť když takhle pracujete s nějakými jednotlivci, když děláte psychoterapii, tak má v sobě i takový trošku umělecký aspekt, protože každý člověk je trošku jiný a nemůžete to vyřešit tím, že ho přiřadíte pod nějakou diagnózu a je vám jasno, že je nutné tu jedinečnost respektovat. Takže pokud vás baví kombinovat něco kreativního, víc uměleckého s nějakými vědeckými poznatky, tak jste tu na správném místě. Takže tohle je trošku odlišné, než třeba jak vypadá práce. Tady jsem zmínil lékaře, protože řada lidí se rozhoduje mezi medicínou a psychologií, než jak vypadá třeba práce učitele. Je to i jiné v tom, že tam většinou nejste v týmech, že většinou pracujete jeden ku jednomu, anebo vy s nějakým týmem, ale není to taková týmová činnost. Ty týmy se vytvářejí třeba, když jsou nějaké supervize, když se debatuje o klientech, tam už se setkáváte samozřejmě i s kolegy. Takže v něčem to může být taková práce trošku na první pohled samotářská, ale samozřejmě, že to tak není, protože za vámi neustále přicházejí lidé se zajímavými osudy. Takže tohle je to, co by vás čekalo po absolvování těch 5 let, jak už tady bylo řečeno. 3 roky se počítá na bakalářské studium, 2 roky se počítá na studium magisterské a pak jste hotoví psychologové s tím, že jsou tam ale v řadě případů ještě nějaké kvalifikační požadavky. Když vás zajímá i psychologie jako věda, tak je samozřejmě možné, jako u každého jiného oboru, studovat ještě postgraduálně a psát nějaké práce, dělat výzkum a vzdělávat se do větší hloubky. Tak to je to, co by bylo po studiu a já teďka poprosím kolegyně Evu poprosím, aby vám představila, jak vypadá samotné studium. Ano, děkuju. A já začnu trošku netradičně a možná řadu z vás zklamu, ale ráda bych začala tím, co vlastně nepřednášíme. A jsou to obory, které my neumíme a nepovažujeme ani za zcela evidence-based, takže, ale hlavní důvod je, že doopravdy do těchto disciplín nemáme vůbec nikdo z nás ambice se pouštět, takže taková parapsychologie, psychotronika, ezoterní psychologie, okultismus, magie, mystika, ani astrologii dokonce u nás nepotkáte, ani omylem, čakry, psychologie indigových dětí, kineziologii, aba ani dianetiku nepovažujeme za seriózní, vědecky podložené disciplíny, takže možná někteří z vás už rovnou by nejradši odešli, ale nevadí. Ještě počkejte, třeba vás nalákám na to, co naopak učíme a co umíme. A tady mám ještě, jsem zapomněla na teďkon populární angeologii, takže ani ty anděly ne. A jak vypadá teda bakalářské studium, jak už bylo v tom profilu absolventa trošku naznačeno, tak ono je hodně, je tam akcent na ty teoreticky zaměřené předměty, ne tolik prakticky, dovednostně, nicméně postupně ročník od ročníku vám to tam začne přibývat i není to o tom úplně, že bychom vás nechali jenom se učit z knížek, i něco si samozřejmě zkoušíte, jsou tam různá cvičení, ale je ta váha na tom, abyste dostali co nejhlubší grunt těch znalostí teoretických. Takže, ale začnu ještě od toho, co nám přikazuje fakulta, protože tady studenti filozofické fakulty mají pár předmětů, které tvoří takzvané předměty celofakultního společného základu a všechny obory, všichni studenti všech oborů na fakultě musí absolvovat a také to zajišťují jiné katedry než my, tu výuku. A to je zkouška z filozofie, což zajišťuje Ústav pro filozofii a religionistiku. Pak máte povinnost absolvovat 2 zkoušky z jazyka, a to cizí jazyk 1 na úrovni B2 a máte na výběr z angličtiny, francouzštiny nebo němčiny. A pak musíte ještě během toho bakalářského stihnout i cizí jazyk 2, ale jenom ve formě
takového toho neaktivního akademického čtení, ale tam už máte daleko širší záběr, výběr z těch jazyků, včetně latiny. Takže kdo už teď, že jo, máte základ od dvou cizích jazyků, jakože většina těch středoškoláků, tak vlastně můžete zvolit, který máte na vyšší úrovni a podle toho se rozhodnout. A pak vás čeká ještě takový metodologicky zaměřený pro seminář akademické práce a ten je zaměřený právě na to, jak psát odborný text, jak se orientovat v těch odborných databázích knihovnických, jak citovat a tak dále. Takže to je a vlastně i trošku jak vést výzkum. A pak máme ještě v tom našem studijním plánu dva předměty, které také vyučují a zajišťují nám jiné katedry, které jsou takzvaně mezioborové, protože si myslíme, že pro tu naši práci psychologa je fajn, když se orientujete i v pedagogice a v sociologii. Navíc tu orientaci v pedagogice vyžaduje i nově ministerstvo školství a mládeže, protože školní psycholog je profese vázaná, takže tam vlastně vždycky u těch akreditací musíme žádat i o svolení a povolení té akreditace MŠMT. Takže ta je tam i z tohohle toho důvodu. A pak tam jsou předměty, které vyučují lékaři, ale nebojte se, není to úplně jako na úrovni lékařské fakulty. Navíc nově u nás teď je paní doktorka Červinková, která i absolvovala teda řadu fakult, včetně přírodovědecké, a i vystudovala psychologii a má s vámi jako se studenty psychologie hodně velké soucítění, empatii, takže to vede hodně, jako přizpůsobuje to pro to studium psychologie. A pak už jsou samotné psychologické předměty a já jsem tady oddělila tyhle ty čtyři předměty, které spíš tvoří takovou jakoby přípravu na ty závěrečné kvalifikační práce s tím, že v tom bakalářském studiu logicky je to zaměřeno na to, abyste dobře zvládli napsat a postavit si bakalářskou práci, včetně toho, jak dobře navrhnout výzkum nebo ho popřípadě realizovat. Takže to jsou předměty vedoucí k bakalářské práci a pak jsou tam už samotné takové tři velké předměty, které jsou zaměřené na to, jak právě dobře si navrhnout výzkum a i jak ho postavit tak, aby byl realizovatelný a zvlášť účast při psychologickém výzkumu je hodně už praktická, že doopravdy jste součástí nějakých realizovaných na katedře výzkumných studií s tím, že katedra spolupracuje, nebo lépe řečeno při katedře byla i založena výzkumná laboratoř PLES, které i už vy, možná někteří z vás, jste se jako respondenti účastnili tam některého toho výzkumu, který vede pan magistr Vranka, který současně i vyučuje základy statistiky. A pak také spolupracujeme s laboratoří Labels, která je kmenově při Psychologickém ústavu Akademie věd, ale zase spoustu našich studentů právě v Labels pracuje a participuje tam na těchto výzkumech, už větších projektech i dlouhodobých. A samozřejmě, že řada členů katedry má nějaký grant nebo nějaký výzkumný projekt vede a rádi vás do něj začlení v různých podobách. Ať už sbíráte data, nebo je vyhodnocujete, připravujete i ten výzkum, takže ve všech těch možných podobách. Pak jsou tam předměty, které právě jsou považovány za ty echt akademické, a to jsou dějiny, přehled psychologických systémů, základy obecné psychologie, vývojová, osobnost, sociální. A pak už jsou aplikační předměty, jako je pedagogická, základy klinické, psychologie práce a organizace. A ty tvoří vlastně i takové jako velké jádro toho studia s tím, že řada z nich je potom součástí i závěrečné bakalářské zkoušky. A budu pokračovat ještě, tohle už jsou předměty, které jsou takové funkšmekrovské a spíš už se vyučují ve třetím ročníku.
i když ta evoluční je v prvním ročníku a už trošičku je tam víc i té praxe a hodně studenti i třeba v současné době je populární forenzní psychologie a naše paní doktorka Boukalová je jedna fakt z předních odbornic v rámci téhleté oblasti a s tím, že nově je tam předmět ekonomická psychologie a behaviorální ekonomie, která zase sleduje ty nové trendy z hlediska psychologie práce. A pak tam máte i dokonce už hodně dovednostně zaměřený předmět psychologie komunikace a na to následuje rozvoj komunikačních dovedností, kde si to i cvičíte. A nesmí chybět ani etika v práci s lidmi a ve druhém ročníku se dostáváte na takové kolečko po různých pracovištích v rámci exkurzí. A tam si vlastně i vybíráte, kde byste pak chtěli jít třeba na praxe a stáže realizovat. A do které oblasti v rámci té psychologie byste rádi. A ještě zvlášť jsem dala úplně předmět základy psychometrie a psychodiagnostiky, který je zase až ve třetím ročníku, je takový překlenovací do toho navazujícího studia, protože tam už je to hodně o diagnostice a o práci s lidmi a tady vlastně v tom předmětu se dozvíte vlastně o konstrukci těch testů, dokonce sami je vymýšlí studenti, mají za úkol vlastně vymyslet vlastní nějaký test, zkonstruovat a změřit jeho psychometrické vlastnosti. Takže to všechno vás čeká a samozřejmě nesmím zapomenout i, že tam máte a v tom je naše hodně velké specifikum katedry, že máme obrovské množství povinně volitelných předmětů. V současné době eviduji asi 120 těch povinně volitelných. Většinu z nich učí externisté a zdarma. A studenti se dostávají přímo k ním na jejich pracoviště, takže často mohou vidět i přímou práci s klienty. Je to samozřejmě velký zájem a boj. A ty jsou rozděleny do dvou skupin. A jednak to jsou předměty teoretického výzkumného zaměření. A tam jsem dala jako na ukázku jenom názvy tří. Třeba seminář z experimentální psychologie, psychofyzika, využití videa v psychologickém výzkumu a praxi. A pak je skupina předmětů takzvaně prakticko-aplikačních a tam právě už vidíte, to jsou už na nějakou konkrétní oblast zaměřené předměty. A řada z nich je také vyučována v angličtině, protože to je zase naše specifikum katedry, že máme hodně přijíždějících i výjíždějících našich studentů v rámci programu Erasmus. Každý semestr máme až 25 studentů ze zahraničí, kteří buď jsou nějak začleněni přímo do těch předmětů, které jsou vyučování v češtině a mají individuální tam program, individuálně se jim vyučující věnují, anebo běží paralelně některé předměty v angličtině, anebo řada právě těch povinně volitelných je určena pro ně a proto samozřejmě tam můžou i naši studenti, ale výuka se koná v angličtině. A poslední skupina těch povinně volitelných je tělocvik. Já jsem ho tam dala až takhle animačně naposledy. Čekají vás dva zápočty z tělocviku. Dříve tady byl na fakultě v tom celospolečenském základu, pak ale akademický senát zrušil povinně tělocvik, nicméně my jsme si ho uhájili, protože si myslíme, že a stále ctíme Kalo Gagáty, že ve zdravém těle zdravý duch, takže proto chceme, aby jste si už od prvního ročníku zvykli chodit na tady širokou nabídku katedry tělesné výchovy všech možných sportů od zdravotního cvičení, kdy téměř jenom ležíte a nějak se protahujete a až po horolezectví a beach volejbal a plavání, takže ta nabídka je široká a budeme rádi, když to i po celé studium budete využívat, že vám nebudou stačit dva zápočty, ale budete jich mít 6 za to studium. A na závěr toho bakalářského pak předám slovo Vítkovi. Bych chtěla upozornit, že hnedka, pokud se dostanete, tak je potřeba počítat, že vaše studium v rámci toho prvního ročníku začne už v září. Druhý týden pravidelně v září se setkáváme se studenty prvního ročníku na Albeři, což je výcvikové středisko Univerzity Karlovy v Jižních Čechách u Nové Bystřice na hranici s Rakouskem, k
kde se spí ve stanech s podsadou a pro oslabené jedince jsou tam vyhřívané chatky a koná se tam vlastně od úterý do pátku to trvá, takový intenzivní program a není to jenom teda takové ty adaptační, zážitkové programy, ale dozvíte se tam i řadu takových jako organizačních věcí a přesně dostanete tam rozvrh, studijní plán, setkáte se s většinou vyučujících, přijíždí tam a část programu zajišťují studenti z navazujícího studia, takže vám předají veškeré svoje know-how a co se týče všech možných studentských spolků, vás zapojí. Takže to jsme rádi, že jsme si uhájili na fakultě tenhle ten takzvaný adaptační kurz pro první ročník, protože je velice cenný a vždycky nám jde o to, aby ten ročník byl stmelený, společně spolupracoval a pomáhal si, takže to je jedna z těch cest, která k tomu vede. Tak a já bych teda teď ještě poprosila Vítka, aby to doplnil o ty další, vlastně z pohledu studenta a představil vám ten časopis. A pak vám ještě něco řeknu k navazujícímu. Funguje tohle? Funguje, super. Tak. Já bych, teda krásný večer ještě jednou všem, nebo pozdní odpoledne. Já bych chtěl teď promluvit hlavně k jedné věci, která je velice důležitá pro hlavně přijímací zkoušky, musíte ji perfektně ovládat. A to je, co se týče základu statistiky, metody výpočtu regresní analýzy ve výzkumném bádání pro psychometrii. Takže ne, to si samozřejmě dělám legraci. Já, kdo z vás poslouchal pozorně, tak ví, že já nejsem jeden z vyučujících, já jsem student druhého ročníku a zároveň šéfredaktor časopisu katedry psychologie, a takže budu spíš mluvit o tom časopisu. Nicméně, jestli vás to mrzí, že nebudu mluvit o té statistice, tak v prvním ročníku ji budete mít docela dost, takže se můžete těšit, koho by to třeba mrzelo, že v prváku to přijde. 4 hodiny týdně. Přesně tak. Takže tady, co se týče časopisu katedry psychologie, počitku, tak časopis jsme založili v květnu roku 2019, za sebou máme vlastně teprve první dvě čísla. Ten časopis vychází celkem 3x ročně a musím říct, že vlastně si ceníme velký podpory katedry, kvůli který vlastně ten časopis můžeme vydávat, ale zároveň jsme nezávislí, takže rozhodně nepíšeme nic, co by nám někdo říkal, že musíme psát, nebo něco takového. Ten redakční tým jsou v podstatě pouze studenti, ale zároveň máme tady obrovskou podporu katedry i vyučujících a můžou taky přispívat. No a co se v tom počitku dočtete, tak v podstatě každý ten časopis má nějaké centrální téma a kolem toho centrálního tématu se většina těch článků nějakým způsobem otáčí. Takým základním hlavním článkem každého toho čísla je rozhovor s nějakým zahraničním odborníkem. Tady v prvním, můžu možná ten druhý mikrofon? Nalehlej na to. Připadám jako kazatel, když ty takhle jsem u toho pultíku. Takže ano, tedy rozhovor, to je taková základní část. V prvním čísle tady s panem profesorem Brody, který k nám přijel přednášet z Glasgow. V druhém čísle to byl pan profesor Scherder, který je vlastně neuropsychologem z Amsterdamu. Ten přednášel například přednášel, ale bavili jsme se o něm s ním v tom rozhovoru, například o tom, co se děje, když posloucháme hudbu, tak co se děje v mozku, nebo proč jsou některé písničky slavné, proč prostě písnička třeba Hello od Adele je prostě slavná, ale spousta jiných podobných písniček vůbec slavná není. Tak neuropsychologie zná nějaké teorie, kdybyste chtěli znát odpovědi na tyhle otázky, tak si určitě přečtěte tenhle článek.
No a jinak v každém čísle najdete taky různá doporučení od studentů pro studenty. K tomu patří například rubrika Kam na Erasmus, kde se rozvíjíte o tom, jak se dá vyjet na Erasmus, co udělat předtím, než na Erasmus vyjedete, a přímo i konkrétní zážitky. Třeba tady z Toulouse, čili jak se studuje v Toulouse, jak se studuje ve Francii, jestli stojí za to vyjet na ten Erasmus vůbec a tak podobně. Do téhle kategorie doporučení patří taky rubrika Kam na stáž. To je zase, když je někdo na nějaké zajímavé stáži ze studentů, tak nám potom může napsat o tom takový nějaký krátký shrnutí a my to potom takhle zveřejníme, takže ostatní můžou si říct, no tak tam bych spíš jel, to vypadá zajímavě, nebo ne, tam jsou zlí na stážisty, tak tam radši nepojedu a tak podobně. Důležitou součástí každého čísla, nebo většiny čísel, protože to je rubrika, která není v každém čísle, je psychologie v praxi a to by se mohlo hodit určitě i teďka vám. To je v podstatě o tom, abyste si uměli představit, nebo aby si i studenti uměli představit, jak vypadá ta reálná praxe psychologa. Protože pan docent Bachbuch tady o tom hovořil, že těch různých oborů, kde se uplatnit je strašně moc, ať je to coaching, nebo třeba dětská klinická psychologie, nebo i klinická psychologie, psychoterapie, zkrátka těch oborů je celá řada. A v té psychologii v praxi se právě vždycky zeptáme nějakého člověka, který pracuje v tom oboru už nějaký čas, a snažíme se přiblížit, jak teda ta skutečná praxe vypadá. Takhle jsme například udělali článek s panem Ratajem o právě manželském partnerském poradenství, nebo třeba článek o tom, jak pracuje psycholog v diagnostickém ústavu, čili v pasťáku, se lidově říká, co tam tady reálně ten člověk dělá, jak vypadá ten jeho pracovní den. Také představujeme různé psychoterapeutické směry a přístupy. V posledním čísle jsme se podívali na zoubek muzikoterapii, protože o ní panuje celá řada různých mýtů a nikdo vlastně přesně neví. Dokonce i jsme dělali jako anketu a i mezi studenty spousta lidí vůbec nevěděla, jak se třeba muzikoterapie aktuálně používá, jestli je evidence-based, jestli skutečně funguje. Tak to jsme tam taky prověřili, dočtete se to v tom druhém čísle. Ve třetím čísle se můžete těšit na článek o hypnóze. No a také tam najdete spoustu rad, například ohledně té statistiky. V prváku, až se dostanete, tak si můžete přečíst třeba, jak tu statistiku zvládnout. A nebo například i jsou jiné formy Erasmu, a to je možná pro vás dobrá informace, i kdybyste se nakonec třeba rozhodli jít někam jinam než k nám, že můžete vysvětlovat i jinak než jenom přes Erasmus. Tak podobné informace taky si můžete dočíst i právě v počítku. A určitě věc pro vás teďka hodně užitečná. Rubrika Jsme akční zachycuje vlastně všechny možné přednášky, workshopy, konference, na které můžete jít. Vždycky v tom konkrétním období mezi těmi dvěma čísly. Což se potom samozřejmě hodně pro vás teďka hodí třeba do portfolia u přijímaček. Něco takového. No a kdybyste chtěli poznat naše vyučující, tak určitě rubrika Poznejte nové vyučující je taky pro vás. I teď, abyste zase věděli, jak tady to u nás je s vyučujícími. No a ve studentské anketě v prvním čísle jsme se zabývali právě prožitky z přijímaček a z prvního roku studia, čili to jsem zařadil taky tu ukázku záměrně, že to je taky něco pro vás. Možná můžete si to určitě přečíst. No a taky tam jsou tipy na knihy od přímo vyučujících, literární koutek pro všechny psavce, co píšou do šuplíku, aby mohli taky si někde být publikováni, ať už to jsou básně nebo povídky, nebo taky recenze. No a pro čtvrté číslo připravujeme rozhovor s Robertem Fulžumem, který sice je vlastně spíše spisovatelem, ale to, o čem píše, se velmi týká psychologie a třeba mindfulness a tak podobně. Takže to si potom můžete přečíst už v tom vlastně čtvrtém čísle. Tak to je tak, na co se ještě můžete těšit. No a abych to shrnul, tak proč tedy počítek číst? Je tam spousta určitě zajímavých aktuálních informací z oboru. Taky se dozvíte, co se děje na katedře, součástí toho totiž jsou i novinky z katedry. Budete vědět, co a jak při studiu, ať to jsou erasmy, nebo stáže, nebo i nějaké organizační věci. Rozhodně můžete i poznat vyučující na katedře, ať už přes typy na knihy, nebo přes rubriku nové vyučující. No a v neposlední řadě můžete vyhrát knížku, protože tam je vždycky soutěž o knihu, stačí odpovědět na otázku správně, poslat nám odpověď a můžete vyhrát jednu z psychologických knížek. No a pro vás teďka možná nejklíčovější. Jsem dlouhej? Ne, my se díváme na to body navíc u přijímaček. To jsem nevěděl. Ano.
Dobrá, já jsem tam původně uvozovky kolem toho body navíc, ale pak jsem si říkal, abyste se ho fakt přečetli, že ty uvozovky smažu, tak abych to teda jako upřesnil nějakým způsobem, neznamená to, že když budete mít v portfolio, že čtete počítek, že automaticky dostanete 10 bodů jako přidáno, jo? A to rozhodně ne, to bych nechtěl nějaký dezinformace tady šířit. Ale myslím si, že když vlastně budete mít v tom portfoliu, že jste četli počítek a že vlastně už jenom vlastně to, že ho třeba znáte, takže to potom, co se týče té přijímací komise, určitě může znamenat vaší motivaci, to, že jste si něco víc zjistili o té katedře a vlastně i motivaci jako obecně dozvídat se něco o psychologii, takže myslím, že to může jako pomoct v té mozaice všech těch věcí k tomu, že to vlastně i třeba nějaký ten reálný body může navíc přinést. A určitě to oceníme více, než když tam dáte, že čtete Psychologii dnes, což je bulvár. Tak, přesně tak. My jsme si samozřejmě populárně naučený časopis, nejsme žádný odborný časopis, ani to ambici nemáme, být nikdy odborný časopis, jsme prostě spíš jako pro studenty a pro, i teda vlastně profesionály jako psychologi, ale ne jako odborný časopis. Takže tak. A taky samozřejmě tam můžete dozvědět nějaké zajímavé věci, třeba právě ta neuropsychologie hudby, myslím, že je docela zajímavá, vyloženě jako obor. A o tom potom se zmínit na, u těch přijímaček, že znáte něco takového navíc, tak to taky může být docela fajn, že to jako, je prostě vidět, že se zajímáte i o jiné věci, než jenom o nějaký základní úplně obecnou psychologii a tak dále. Do tvorby počítku se můžete i zapojit, a to až potom, když byste tady byli u nás studovali, tak vyplněním studentské ankety, nebo i kdybyste měli nápad na nějaký zajímavý článek. Máme spoustu článků od takhle externích přispěvatelů a jsme za ně rádi, protože bychom právě chtěli propojovat katedru, propojovat vlastně studenty s vyučujícími i studenty napříč ročníky navzájem, právě i třeba formou sdílení těch zkušeností, napsáním různých článků a tak podobně. A taky, a to možná pro vás platí už i teď, pokud jste třeba byli na nějaké stáži nebo praxi a myslíte, že by stálo za to o ní jako poreferovat, že to bylo třeba dobrý anebo naopak špatný, tak o tom taky určitě můžete napsat nebo nás skontaktovat a domluvili bychom se na nějaké spolupráci. No a potom při studiu, tak mě vždycky je líto, když prostě někdo napíše třeba pěknou seminárku nebo udělá nějaký fakt dobrý výzkum, no a pak si to přečte prostě akorát vyučující toho předmětu, nějaký třeba jeden kolega, který tam opravuje hrubky a maminka, takže právě v počítku je možnost jako sepsat z toho nějaký článek a může to potom teda vít i tiskem a třeba obohatit víc lidí, protože někdy ty seminárky a různé bakalářské a práce jsou prostě fakt dobře zpracované. Kdybyste chtěli počítek číst a odebírat, tak co je důležitý, počítek je zdarma. Je to právě kvůli finanční podpoře katedry. To znamená, že stačí, když nám napíšete na tady ten e-mail, chci odebírat počítek nebo chtěl bych číst počítek a my si vás dáme vlastně na ten mailing list a budeme vám posílat každý další časopis, který vyjde zdarma. Ten e-mail taky platí, kdybyste nás chtěli skontaktovat kvůli čemukoliv dalšímu otázce nebo náporu na článek, čemukoliv prostě, tak na ten e-mail určitě pište. Jinak jsme taky na Facebooku a najdete i ty minulý čísla najdete na webu katedry. A kdybyste náhodou třeba přes ten web se tam nemohli nějak proklikat nebo něco takového, že tam byste to nemohli najít, tak určitě strýček Google rád poradí, když prostě vyhledáte, zkoušel jsem sám, časopis katedry psychologie počítek, tak první, druhý odkaz bude asi první, druhý číslo toho našeho časopisu. Dost pravděpodobně. A teda samozřejmě ten Facebook, když si najdete a dáte nám třeba like, budete nás sledovat, tak určitě je to fajn, protože se můžete zase dozvědět, kdy třeba vyjde další číslo, anebo spoustu různých zajímavých informací a článků, který sdílíme vždycky i tam. No. A já bych na závěr už jenom chtěl říct, že ono vlastně ty přijímačky vypadají úplně jako příšerně a neudělatelně a že je tam strašně moc různých sekcí, na které si člověk musí soustředit. A tak bych jako chtěl říct, že ty přijímačky samozřejmě jdou udělat a není to ani tak strašný, jak se třeba může zdát teďka. Já tam za sebou jakoby teprve 2 roky, takže si to ještě docela pamatuju, že vlastně se to fakt jako zdá se to strašný, ale vlastně zase tak strašný to není. Člověk se musí připravit. Doporučuji možná připravit se na všechny ty úseky. Nezapomeňte se připravit na některé z těch, jakoby, z těch částí. Prostě tam jsou třeba ty knížky, které musíte jakoby, přečíst nějaký, jsou tam nějaké ty praxe a tak dál. Samozřejmě i ta teorie. Prostě na žádnou z těch částí nezapomeňte, protože všechny jsou důležitý a za každou si počítejte nějaký body.
Takže to bych tak měl jako takový doporučení. A taky ještě jedno doporučení na tomhle místě, když tady mám prostor. Je fajn si najít nějaký obor v psychologii, který se vám třeba teďka líbí, který si dokážete představit, že byste třeba se mu chtěli věnovat. Jo, protože je to vždycky fajn, zaprvé vám to pomůže, si myslím, s motivací docela, že si půjdete už za něčím konkrétním, a za druhé je to fajn potom i třeba u té komise, protože já si myslím, že to jako dělá hezký dojem. To tady samozřejmě já jsem to nikdy neposuzoval, ale myslím si, že to tak je. Takže to mi připadá docela fajn, že prostě třeba, nevím, líbí se mi mindfulness-based cognitive therapy, prostě vědecky podložená vlastně všímavost, nějaký meditace a tak dál, tak prostě si o tom můžete třeba něco přečíst, kdyby vás to zaujalo. Můžete si prostě o tom něco jako dohledat a potom třeba nějakým způsobem se snažit u toho ústního pohovoru se o tom třeba zmínit nebo tak, protože myslím, že to prostě vypadá dobře a říkám, pro vaši motivaci taky určitě super. Tak a to je asi za mě všechno, takže předám slovo dál. Děkuju, Vítku, a já hezky udělám zase a ještě něco doplňuji. Jenom ještě upřesnění, tady padlo, já si myslím, že psychologie dnes je taky dobrá na čtení, že bych to nevnímal, jako že by to byl bulvár, protože ona vznikla taky z katedrního časopisu, to byl předchozí časopis katedry, který se jmenoval Propsy, a nakonec z toho vznikl časopis Psychologie dnes a kolegové se tam snaží popularizovat tu psychologii a také je to zajímavé na čtení. Samozřejmě je to zase jiné, určitě to porovnejte s tím, si přečíst nějaký odborný časopis, kde máte všechny odkazy na statistické zhodnocení a tak, abyste věděli, že je třeba mezi tím rozlišovat, jaký je zdroj, ale jenom jsem to chtěl takhle upřesnit. Děkuji, ano, ještě. Pardon, já můžu poslední informaci. Tak kdybyste vás třeba ten počet zaujal, fakt byste si ho chtěli jako přečíst, tak si ho určitě najdete, a kdybyste ho chtěli fakt třeba už odebírat a teďka už to víte, tak já tady nechám nějaký papír vepředu a můžete napsat adresu svoji e-mailovou a už vás rovnou můžu zařadit do toho mailing listu, kdybyste chtěli. Takže určitě můžete, anebo nám napište ten mail. Tak a teď už fakt předávám slovo. Jo, díky. A já navážu na Vítka, jak říkal, že je fajn už mít rozmyšleno asi, kam byste chtěli směřovat. Ono, je to fajn, když víte, ale samozřejmě taky můžete si nechat otevřené pole, protože ten náš profil absolventa i v souladu s Europsy, což je nařízení vlastně Evropské federace psychologických asociací, je a snaží se sjednotit to pregraduální studium v celé Evropě, tak je, abyste končili s nejširším jako záběrem. Proto i to navazující magisterské studium je tak koncipováno, a já ještě než přejdu k těm zase psychologickým, tak jenom co vás tam potom v navazujícím čeká. Ten druhý cizí jazyk je tam pro ty, co přicházejí z jiných fakult, kde neměli druhý cizí jazyk, takže u vás, když ho absolvujete v rámci bakaláře, tak je vám tady automaticky uznán. A to je taky další specifikum u nás na katedře oproti jiným katedrem tady v Čechách, že my máme stejný počet jako přijímaných jak do bakalářského, tak do navazujícího, protože nesnižujeme je, nějak vás nefiltrujeme. Chceme a prostě rádi bychom, aby všichni, co nastoupí do bakaláře, pokračovali i dál do toho navazujícího. Samozřejmě, že tam přibývají ještě v rámci těch přijímaček do navazujícího studenti z jiných fakult, kde nemají pokračování, takže trošku je to boj, nicméně z minulých let jako úspěšnější, jsou daleko úspěšnější v těch přijímacích zkouškách, jsou naši studenti. Z každého toho ročníku neudělá ty přijímací zkoušky tak v jednotkách, jeden, dva, maximálně tři studenti, jinak většina těch našich studentů tím, jak studovali u nás a vlastně ty testy jsou konstruovány z toho, co ty studenti v rámci bakaláře studovali, takže mají velkou úspěšnost. No a pak je tam, podobně jako v bakaláři, jsou tam předměty, které vás připravují zase na tu diplomovou práci, a protože v rámci diplomové práce už musíte mít realizovaný nějaký výzkum, tak proto je tam i ta metodologie. A z těch oborových, a je tam ještě základy statistiky, statistická analýza dat, to nevím, proč mi tam teď vypadlo. Jo, měla jsem jí tam, že jo, byla tam, dobrý.
A z těch oborových tady vidíte, že to jsou už předměty, které jdou doopravdy do té praxe. Je tam hodně předmětů zaměřených na diagnostiku v těch kterých oblastech. A budu zase pokračovat, hodně už, které vás připravují k té samé vlastní profesi, ale v tom širokém záběru od všeho trošku. A nejlíp je to pak vidět na povinně volitelných, protože vlastně ty kopírují i zaměření potom nebo specializaci, kterou si můžete volit v rámci předmětů ke státní závěrečné zkoušce. Takže můžete jít doopravdy do toho výzkumu nebo do oblasti psychologie práce a organizace nebo do klinické nebo do pedagogické a školní psychologie a nebo do těch ostatních oblastí, které vlastně zaštiťuje takzvaná ta sociální psychologie. To je všechno o těch vztazích, spadají tam ty manželští poradci, forenzní psychologové, vojenští psychologové, psychologie sportu. To všechno spadá pod tu oblast sociální psychologie. Tak a tady už je jenom kontakt v závěru na naší katedru s tím, že my nesídlíme tady na hlavní budově, ale je to v Celetné, takže na řadu těch předmětů, které zajišťují jiné katedry a zvlášť toho celospolečenského základu, musíte pendlovat a veškeré informace o katedře i o těch přijímacích zkouškách můžete najít na našich webových stránkách. A předám teda slovo Radkovi, aby vám pověděl o přijímačkách. Ještě předtím, než se pustíme do přijímaček, kterými budeme vlastně ten den uzavírat, ten podvečer, tak ještě by bylo možné doplnit něco o praxích a zároveň. Jo, tak já tady sleduju kolegy a jsem připravena doplnit v případě, že jim něco unikne. A tady je jedna z věcí, která už tady zazněla, že vlastně je možné v rámci studia, jak v rámci bakalářského, tak v rámci magisterského studia výjíždět do zahraničí v rámci různých neerasmus smluv, ale především teda erasmus smluv, kterých máme toho času, myslím si, že 19, nevím, jestli se nepletu, 19 smluvních univerzit. A stejně tak, jako vy můžete výjíždět ven, tak samozřejmě studenti zase ze zahraničí přijíždějí sem. Já si myslím, že to je i dobrá šance vlastně se setkat třeba s jinými studenty z univerzit a zjistit si i od nich nějaké informace. Existují i programy, které vyvíjíme na katedře, které mají podporovat právě vzájemnou komunikaci mezi našimi studenty a studenty zahraničními. Tak to je oblast zahraničních styků a dále potom se připravují nově vlastně smlouvy s různými zařízeními, jak zdravotnickými, tak i vzdělávacími, poradenskými, které vlastně budou umožňovat nějak rámcově ohraničit spolupráci katedry v rámci studentských praxí, takže tady pravděpodobně už příštím roce těch smluv bude mnohem víc než teď, takže aby to mělo nějakou charakteristiku právní, tak vlastně tady bude možnost potom podrobněji charakterizovat, co vlastně v rámci které praxe student bude vykonávat a čím se zavazuje a z hlediska etických souvislostí také pro ty zařízení. Zatím mě nic jiného nenapadá, budu dál sledovat a pokud mě něco napadne a unikne, tak zase doplním. Takže se pustíme teďka do toho, co předchází tomu všemu. A to je přijímací zkouška, přijímací zkoušky, přijímací řízení. My se pokusíme popsat, jak to vlastně vypadá. Předtím začnu něčím, co padnout musí, ale zároveň bych vás poprosil, abyste se tím nenechali vylekat. A nebo prostě berte to, že ten, kdo se tím nechá vylekat, tak neuspěl už v prvním kroku, a to je vůbec se odvážit. Jo. Čeho byste se mohli vylekat je čísel. Vezmu čísla loňského roku. Na psychologii se přihlásilo 1060 lidí a přijato bylo 64. Za nás to bylo podobné, myslím, že to vycházelo nějak každý, teď přemýšlím, 20. Když jsme byli, ne, to bylo ještě horší, nás bylo 30. Tak se to zlepšilo, jakože už je dvojnásobek a hlásilo se tenkrát lidí víc. Pamatuji se, že když jsme se s tím poprvé setkali, snad nám to tenkrát někdo říkal i na přijímacích zkouškách, tak nám říkal, že vlastně se dostává každý
20. je to tak, já pořád přemýšlím, jestli to počítám dobře, a že si máme takhle odpočítat, jako co to znamená každý 20. Já bych vám to nedoporučoval takhle odpočítávat, protože to není loterie. Ono je to tak, že třeba bych řekl rovnou něco povzbuzujícího, tak těch 1000 odvážlivců, jo? Protože já si myslím, že lidi, kteří mají zájem o studium psychologie, je mnohem víc, jako 10 000 určitě. A většina se ani neodváží dát tu přihlášku. Jo? My doufáme, že už jenom to, že jste tady a že jste sem přišli, znamená, že o tom uvažujete seriózněji a že si tu přihlášku dáte. Přesto jako z těch 1060 lidí přišlo k přijímacím zkouškám jenom 767. Jo, takže někteří lidé si dají přihlášku, ale vůbec nedorazí na přijímačky. Jo. A takhle v každém tom kole vlastně je těch lidí méně a méně. To není něco, co by se rozhodovalo jenom v těch přijímacích zkouškách, protože to znamená, že musíte udělat pro to něco víc. I když to vypadá, že je to těžké, abyste se dostali z více než 1000 lidí mezi těch 60 lidí, kterým se splní jejich sen, tak ono proto jde lecos udělat a každým krokem, každým dnem, a máte jich hodně do těch přijímaček, se ta vaše pravděpodobnost může zvyšovat. Zatímco někteří otálejí a někteří ty kroky nedělají a ty už necháváte za sebou. Jo, takže nenechte se odradit těmi čísly, protože vy to můžete ovlivnit. A když vám budeme popisovat, v čem to spočívá, tak je z toho možné si také odvodit, jakým způsobem to můžete ovlivnit. Ještě dřív, ale než přijdete na ty zkoušky, můžete věnovat čas věcem, které se vám potom u těch písemných, ne u těch písemných, u těch zkoušek jako takových vyplatí, a to je četba, studium, které vyžaduje přece jenom něco víc, než zopakovat si psychologii v rámci předmětu základy společenských věd, a také práce. My bychom doporučovali a doporučujeme to každému, kdo chce studovat psychologii, aby pracovali někde s lidmi. To neznamená, aby dělali někde jako psychologové, to vás nikdo nenechá pracovat jako psychologové, ale můžete vést nějaký kroužek dětský, můžete jezdit někam jako vedoucí na tábory, můžete dělat dobrovolnickou činnost, můžete být asistenty zdravotně handicapovaných osob. A tak dále, těch možností, kde můžete nabídnout své síly, je mnoho. A každá taková hodina strávená tím, že jste pracovali s lidmi, se počítá. Takže pro nás je opravdu u přijímacích zkoušek důležité, abychom viděli, že to myslíte s psychologií vážně, že to není rozhodnutí včerejšího dne a že jste během toho času doložili, že jste schopni pracovat s lidmi a že i tak jste vytrvali u toho, že psychologii vystudovat chcete. Čím víc různých potvrzení, orazítkovaných papírků s počtem hodin, kolik jste věnovali této činnosti, budete mít, tím lépe pro ohodnocení vaší motivace při ústní části písemné, teda při ústní části přijímacího řízení. Tak to je jedna věc, která vám může napomoci. Jiná věc je četba. Nejde jenom o to, abyste četli učebnice psychologie, to je určitě důležité, abyste zvládli třeba písemnou část toho kola, která je věnovaná psychologii, ale podstatné je také to, abyste se seznámili s tím, jak uvažují psychologové v různých oblastech, abyste se seznámili s díly významných psychologů, které předurčovali nějaké terapeutické směry, a abyste vlastně nám ukázali seznam literatury u přijímacích zkoušek, což je další z dokladů vaší motivace. Když někdo přijde a má tam takových 5-10 knih a z nich ještě máte pochybnosti, jestli vůbec je to knížka o psychologii nebo tam má pouze učebnice, tak to není tak přesvědčivé, jako když má někdo celou stránku popsanou tím, co všechno
všechno přečetl a je připraven si o těch knížkách povídat. My samozřejmě víme, že to není možné si to všechno zapamatovat, takže to není, že bychom vás zkoušeli z toho, co se píše na 17. straně tady té knihy, ale zase je divné, když nedokážete říct, o čem ta kniha byla. Takže si udělejte přehled vlastně knih, které jste si přečetli, přečtěte nějaké další knihy a potom se ujistěte, že jste schopni o tom něco říct, co vám to přineslo, co tam byla zajímavá myšlenka. Někdy se stane, že třeba přečtete z nějaké rozsáhlejší knihy jenom nějaké kapitoly, i to tam uveďte, stejně tak jako časopisy, nějaké odborné články. Je to další důležitá vstupenka ke studiu na psychologii. Takže tohle se týká nějaké přípravy, kterou byste už měli zahájit, pokud jste ji ještě nezahájili. A pojďme se teďka podívat na to, co vás vlastně čeká, když budete, jak to bylo minule, mezi těmi sedmisty a trochu něco navíc lidmi, kteří přijdou k těm přijímacím zkouškám. První část přijímacích zkoušek je písemná část. Obsahuje několik testů. Jeden test je takový, že si můžete vybrat ze dvou variant, jestli chcete víc orientovat svou přípravu na biologii, tak volíte biologii, ale můžete volit také základy společenských věd, které neobsahují psychologii, takže základy společenských věd obsahují otázky třeba ze sociologie, z filozofie, z ekonomie. Nakonec vy víte o tomhle předmětu více než my, takže to je takový všeobecný přehled v těch sociálních vědách. A nebo biologie, která je jasněji definovaná, v tomhle případě jde dokonce o biologii člověka, takže se nemusíte obávat, že tam budou nějaké rostliny nebo minerály. A i když se tam můžeme v těch otázkách ptát třeba i na názvy kostí nebo svalů a podobně, tak asi tušíte, že nejvíc otázek v tom testu je věnováno nervovému systému, mozku, hormonům, prostě to, co psychologii zajímá nejvíc. My máme potom i nějaké ukázky těch testů, to potom tě poprosím. Že... Takže je to 30 otázek, to je takový jako rozjezd. Pak máte 90 otázek z psychologie. Všechno jsou to otázky, kde máte několik možností a jedna ta možnost je správná, nebo je nejblíže správné odpovědi. Nejste penalizováni za to, když zvolíte špatnou možnost, takže se vždycky vyplácí něco tam napsat, nevynechávat, i když si třeba nejste jisti. Takže i v tom testu psychologie volíte z několika možností a my se tam ptáme na nějaké základní psychologické termíny a směry a tak dále. Je to trošku nadstandardní oproti tomu, co probíráte z psychologie na střední škole, proto taky máme i na stránkách katedry a tady to vlastně můžeme potom také komentovat, nějaká doporučení, co byste měli přečíst za knihy, ale v podstatě, když si vyberete nějakou hodně tlustou knížku, která se jmenuje Psychologie, tak je to správné. Jo, my třeba doporučujeme knížku Atkinsonova Psychologie, ale těch knížek, které se takhle jmenují a mají kapitoly věnované sociální psychologii, klinické psychologii, psychologii osobnosti je víc a my skutečně v tom testu pokrýváme ty různé oblasti psychologie. Já bych tě možná poprosil, jestli máme ukázky těch testů, že bychom se na to podívali. Takže takhle vypadá třeba otázka z biologie, takhle vypadá otázka z základu společenských věd. Jo? A není tam možnost, ani jedna odpověď není správná, jestli můžeš ukázat, jak vypadá otázka z psychologie. My máme různé příklady těch otázek i na stránkách katedry psychologie, tam to můžete najít. Jo, takže vidíte, jsou to základní pojmy, porozumění základním pojmům a vždycky volíte jednu z možností. A potom máte vlastně za test studijních, obecných studijních předpokladů, to je něco podobného, jako třeba znáte z CIO testy, kde máte jednak
testování paměti a potom tam máte různé další otázky, které se týkají, jestli můžeme pojmové konfigurace, analogie slovní, to jste se s tím určitě setkali, je to i podobné tomu, jak vypadají některé testy inteligence, ale my vám nebudeme měřit IQ, my jenom zjišťujeme, do jaké míry je možné vlastně z toho, jak rozumíte slovům, logice, tam můžeš možná ukázat, jak vypadají numerické a logické testy, že u těch numerických je třeba nějaká řada, kterou vy doplňujete, abyste pochopili princip, a u těch logických jsou obrazce, které se nějakým způsobem vyvíjejí a vy odhadnete, co je vhodné pokračování nějaké řady obrazců. Takže je tam testovaná jak nějaká schopnost pracovat s jazykem, tak i logika a základní porozumění výpočtům. Ona samozřejmě u těch číselných řad je známo, že to docela koreluje i s nějakou obecnou inteligencí, to pochopení nějakého principu. A když tohle všechno zvládnete, ten test obecných studijních předpokladů, jenom ono se to samozřejmě mění z hlediska času, ale je to zhruba 10 až 15 minut na ten test biologie, na test z psychologie to bývá takových 15 až 20 minut, test obecných studijních předpokladů kolem 20, test obecných studijních předpokladů podobně. Když všechny ty testy zvládnete, což je i otázka toho, jak pracujete se svým stresem, protože samozřejmě ten časový tlak tam je, ale není to primárně o čase, mělo by být dostatečné dostatečně času i na to, abyste znova prošli ten test a zkontrolovali si ho, tak je potom esej na psychologické téma. Máte třeba napsat psychologický portrét svých rodičů, že si vyberete jednoho z nich, nebo něco o sobě, nebo napsat něco o knize, kterou jste četli. Je to prostě nějaká otázka, která se psychologie týká. Dvě otázky většinou tam bývají, vy je zpracováváte písemnou formou a tím se písemná část uzavírá. Jo, tam to ohodnocení není započítané vlastně do vašeho zisku, ale bere se v potaz při ústní zkoušce u eseje. Takže na základě toho, jak vyplníte ty testy, tak získáte body z prvního kola. Není to tak jednoduché, že byste si spočetli, kolik máte správných odpovědí a přímo z toho to mohli dát dohromady, protože se vlastně děje to, že my porovnáváme vaše výsledky s výsledky ostatních lidí. Čili teoreticky, teď to přeženu, teoreticky, kdyby všichni až na vás měli všechny otázky správně a vy jste udělali jednu chybu, tak se nedostanete k ústní zkoušce, protože všichni mají lepší výsledek než vy. Takže i když máte pocit, že máte až na jednu všechny otázky správně, tak tím, že vás všichni ostatní přeskočili, tak vlastně ten váš zisk není dostatečný. Jo, tomuhle se někdy říká vlastně nucená distribuce, že vy upravujete ty hodnoty přesně, na to existuje nějaký výpočet, podle počtu lidí, kteří jsou na těch příčkách před vámi, a proto záleží samozřejmě i na výkonu ostatních lidí. Vy potřebujete aspoň 25 bodů na to, abyste se dostali k ústní zkoušce, a vlastně tam u té ústní zkoušky máte další disciplíny, zase trošku odlišné. Je tam videozáznam, na který se podíváte, a to tě možná i poprosím, že potom doplníš podrobněji, ale jednoduše řečeno, popisujete, co se tam děje. Ne, abyste interpretovali, co si myslíte, že ten člověk zamýšlel, nebo jaké měl dětství. Někdy se nám stane, že tam je nějaká interakce třeba učitelky a žáka a někdo je schopen dát diagnózu té učitelce i tomu žákovi a ještě jako tam napsat úvahu o tom, jak to bylo s rodiči u toho člověka. Prosím, popisujte to, co vidíte. Nám jde o vaši schopnost pozorovat, ne o vaši schopnost vytvářet velmi odvážné teorie.
Jo. Takže tam popíšete to, co vidíte, a my vyhodnocujeme, čeho všeho jste si všimli, jestli se opravdu dokážete zdržet nějakých svých interpretací, jak vlastně jste porozuměli celé té situaci. Kromě analýzy videozáznamu je potom rozhovor, a ten rozhovor se týká samozřejmě psychologie, ale nejvíc nás v tom rozhovoru zajímá, co jste pro psychologii zatím udělali. Co jste udělali pro to, abyste mohli studovat. A tam je právě ten okamžik, kdy si s vámi rádi popovídáme o vašich praxích, kdy si s vámi popovídáme o knížkách, které jste přečetli. Vlastně je to docela ve vašich rukách. Když vy nám nic nenabídnete, tak my se vás zeptáme na nějaké psychologické otázky. Ale je lepší nám říct, o čem byste chtěli mluvit, protože je to relativně krátký okamžik, ten rozhovor ne déle než 15 minut, zhruba čtvrt hodiny, a může se stát, že bychom se na něco důležitého nezeptali. Něco, co byste rádi odpovídali, tak nám to řekněte na začátku. Jo? Snažte se maximálně prodat v tom krátkém čase to, jak na tom jste ve vztahu k psychologii. Jo? Nebuďte tam pasivní, nečekejte, že to je zkouška z psychologie, nečekejte na naše otázky. A my vám rádi dáme ten prostor, abyste to třeba i doplnili, abyste řekli, na co jsme se nezeptali, a vy byste nám o tom ještě něco chtěli říct. A je tam samozřejmě ten rozhovor i o přečtené a odborné literatuře. Možná tady ještě nezaznělo, pokud máte třeba nějaké středoškolské práce, které jste dělali s tematikou, která je blízká psychologii, nebo i nějakou vlastní tvorbu různých třeba počítačových diagnostických programů, taky jsme tam někoho takového měli, tak to přineste sebou, aby jsme se mohli podívat a třeba se i inspirovat pro ten následující rozhovor, nebo někdo už třeba pracujete a pohybujete se v nějaké psychologické praxi, tak možná, že i pokud tam vznikne třeba nějaké samostatné dílo, tak to vemte sebou v rámci toho portfolia. Ještě bych ráda zmínila, že u té ústní části je na vás nachystáno 3 až 6 vyučujících, protože my se snažíme, aby co nejvíc vyučujících a pohledů na vás bylo, takže se může stát, že vedete pohovor se 3 vyučujícími, ale také i následně s dalšími 3 až 4, takže je to docela náročné, to ústní zkoušení, zvlášť pro vás, dlouho čekáte, než přijdete na řadu, pak zase ještě jdete k další části té komise, takže někdy to zabere i celý den. Ale i to je součást té zkoušky. Zvládání nějakých náročnějších situací také je součástí zkoušky, ta komunikace, která je důležitá, a kdy jde o to, abyste nás přesvědčili vlastně o tom, že si to studium zasloužíte a že si psychologie zaslouží vás. Takže poté vlastně se dělá součet bodů, které jsou v jednotlivých kategoriích u ústních zkoušek, takže je tam kolonka, která se týká videozáznamu, je tam ohodnocení vaší motivace a je tam ohodnocení přečtené literatury a vaší praxe. Může se stát, že potom ještě je doporučení, aby vás viděla další komise, která může, když tak váš zisk, ještě doplnit o pár dalších bodů, kdyby měli pocit, že třeba v porovnání s ostatními jste předvedli opravdu hodně a že si to zaslouží ještě nějakou další bonifikaci, protože je důležité, že u jedné komise se sejdou potom všichni uchazeči, kteří by měli být přijati, a že jsou porovnáváni třeba mezi sebou z hlediska praxí a z hlediska přečtené literatury. Když ten bodový součet potom dá vlastně dostatečný počet bodů, přemýšlím, kolik to bylo loni, myslím, že dohromady, když někdo překonal 72, když tak mě kolegové opraví, tak už se, myslím, dostával. Takže to se sice rok od roku mění, ale zhruba tam je ta hranice. Z toho je také vidět, že se nepočítá úplně s maximálními výkony z hlediska teoretického maxima, ale z hlediska toho porovnání s ostatními, a v tuto chvíli je to možná pro vás výhodnější, než prostě, aby tam bylo očekávání, že všechno zvládnete. Jestli si dobře pamatuju, tak většinou ty maxima
maximální zisky, to bývají fakt nějaké hvězdy ojedinělé, tak mývají 89 bodů. Jo, ale tím se nenechte zastrašit. Jo. Jinak většina studentů psychologie jsou normální, jo. Jakože mají ty ztráty trošku větší. Jde se dostat na tu psychologii, když to vypadá opravdu, že je to obtížný obor, ano, je to atraktivní obor a tudíž je tam hodně zájemců, ale těch lidí, kteří nadstandardně pro tu psychologii něco dělají, není tolik. Mezi těmi tisíci lidmi, dokonce mezi těmi lidmi, kteří se dostanou k ústním zkouškám, jsou lidi, kteří velmi dobře třeba zvládli ty písemné zkoušky, ale v podstatě nám nemají co říct o svých praxích a o přečtené literatuře. Jo, že jsou takové případy, takže těch lidí, u kterých skutečně jde o to, že si myslíme, že by si zasloužili studovat psychologii, těch je víc než těch 60-70. Bohužel nemáme takové kapacity, je to dáno kapacitami vyučujících a prostoru. Myslíme si, že by bylo hezké přijímat těch studentů více, že by si to více lidí zasloužilo, ale taková je situace, také se ukazuje, že někteří lidé využijí v případě neúspěchu těch poznatků k tomu, že pokud to myslí s tou psychologií vážně, se přihlásí ještě jednou a už se většinou potom třeba dostanou, protože zjistí, že byli špatně připraveni na testy z biologie, nebo zjistí, že měli ještě málo praxí v porovnání s ostatními, většinou tuhle zpětnou vazbu také dostanou a pokud se nad ní zamyslí a využijí, tak dostávají více bodů v tom dalším roce než předtím. Takže pokud se někdo nedostane hned na poprvé, tak ta šance, pokud vytrvá a myslí to vážně, že se dostane, je vysoká. Akorát, že někteří lidé to po jednom pokusu, který nebyl úspěšný, vzdají a už nedoufají, že by se mohli dostat. A já ještě k tomuhle doplním, že doopravdy už v poslední době koluje mýtus, že se na psychologii nedá dostat na poprvé. Opak je pravdou. Většina vždycky posledních tak jako 10 let, většina toho prvního ročníku je složena z čerstvých maturantů. Asi většina, jo. Já jsem si říkal tak půl na půl, že to bude, tak jo, tak dobře. Takže jako je možné, ono jde o to, že u lidí, kteří jsou čerstvě po střední škole, bereme v potaz, že jsou čerstvě po střední škole z hlediska toho, co mohli realizovat za praxe, kde je mohli přijmout a tak dále, než u někoho, kdo třeba už má za sebou jednu vysokou školu a toho času měl víc. Jo, takže je to mýtus, kde se dostat. Samozřejmě někteří lidé jdou jinou cestou, třeba si uvědomí, že o psychologii mají zájem později, ne ve 12, ve 13, ale třeba v 25, ve 30, těch cest je samozřejmě víc. Co bych měl dodat ohledně těch přijímacích zkoušek, jenom se ptám, co jsem vynechal. Ano, možná, jestli máme věnovat pozornost i navazujícímu studiu, je někdo, kdo je tady kvůli přijímačkám do navazujícího studia? Jo, dobře, tak možná já vám nabídnu to, že byste potom, až skončíme, přišel a já vám popíšu ty zkoušky, jak vypadají. Ty se vlastně dělí jenom pro vaši představu, ty se dělí na dva testy, kde jeden test se týká metodologie a matematické statistiky a psychometrie a ten druhý je složen z otázek, které zahrnují obsahově některé předměty bakalářského studia, sociální psychologii, vývojovou psychologii a podobně. A opět je tam potom pohovor ústní, kde se bavíme o motivaci a o tom, co ten člověk stihl zvládnout. Tady jsou příklady otázek pro test do navazujícího studia. Tak ještě než dáme prostor k tomu, abyste se ptali, tak bych rád řekl, že vám držíme palce a že doufáme, že uspějete vlastně v tom nejpodstatnějším a to je, abyste si tu motivaci udrželi. A pokud vaše motivace je
dostatečně silná, tak věříme tomu, že se dostanete, a pokud by to nebylo hned na poprvé, my se omlouváme, ale myslíme si, že se dřív nebo později podaří, abyste se dostali, pokud budete i nadále usilovat v těch následných rocích a vždycky k tomu něco přidáte. Takže teď je prostor pro vaše otázky. Tamhle vidím první ruku. Dobrý den, já bych se ráda zeptala, kolik uchazečů postupuje do té druhé ústní části, nebo jestli je to dáno procenty nebo vyloženě počtem? Myslím, že je to asi 300 uchazečů. 250 loni. Někde mezi 250 až 300 uchazečů. Další otázka, máte-li? Tady, ano. Já jsem se chtěla zeptat, když se jedná o tu krátkou esej, tak ta se píše hned po těch testech, z té psychologie a tak ze sebe. Nebo jestli je to nějaká jako příprava předtím. Já jsem vám nerozuměl dobře, ještě jednou. Ta esej krátká. Esej, ano. Tak jestli se píše hned po těch testech. Jestli je po těch testech, ano. Ano. Je po těch testech. Jo, je to dokonce přesně v okamžiku, kdy už odevzdáte zbytek, my kontrolujeme, že odpovídají počty, a v tu dobu vy máte asi 15 minut na to, abyste zpracovali dvě otázky, které tam jsou. Tak další, tamhle byla. Dobrý den, bych se chtěla zeptat, jestli je možnost 0. ročníku. Ne. Jo, ale to je důležitá připomínka. Katedra psychologie organizuje, nemáme 0. ročník, ale organizujeme přípravný kurz, který, myslím, bude teďka začínat někdy. Myslím, že začíná v únoru, asi informace budou na stránkách katedry psychologie. Tak kdybyste chtěli ještě něčím dalším přispět ke své přípravě, tak je možné se přihlásit na ten přípravný kurz. Existuje těch přípravných kurzů, existuje vícero, myslím si, že to dělají i různé další školy a firmy samozřejmě, nebo agentury, že vlastně tady je to organizované tou katedrou, tak je to velmi blízké tomu, co potom chceme u těch přijímacích zkoušek. Jinak je i možnost, a doporučoval bych to, se někdy podívat na přednášky, jo? Když je to snesitelné z hlediska prostoru, tak když se domluvíte s nějakým učitelem, jestli se tam můžete jít podívat, tak i tohle je možná něco, co vám víc přiblíží psychologii jako takovou, ne, že byste třeba absolvovali dva semestry, ale myslím si, že je dobré mít takovou ochutnávku, a myslím, že vás nikdo neodmítne, pokud to nebude nějaké speciální téma. Přece jenom třeba na sexuální psychologii chodí i lidé, kteří mají za sebou nějaké složitější diagnózy třeba, nebo se na některých předmětech probírají testy, tak tam není doporučení hodné, aby chodil laik, to je opravdu jenom pro studenty psychologie. Tak další otázka. Nahoře na balkoně taky nevidím, že by byla nějaká. Ano. Dobrý den, já bych měla dotaz ohledně povinné jazykové zkoušky, jestli je možné jí zaštítit nějakým způsobem certifikátem, nebo ne? Teď se ptáte na zkoušku, kterou byste absolvovala během studia. Tohle je záležitost vlastně studijního oddělení, které o tom rozhoduje, jestli vlastně uzná nějaký certifikát jako substituci toho, abyste procházeli výukou. Já myslím, že to dělají, ale to je spíš otázka na ně. Děkuji. Tak ještě nějaká otázka? Já bych se chtěla zeptat, pokud momentálně studuju na jiné fakultě, jestli bych se mohla do letního semestru už zapsat případně nějaký předmět tady na katedře. Je to možné, my máme u některých předmětů jsou takzvané prerekvizity, to znamená, abyste
mohli být zapsáni do toho předmětu, tak musíte zvládnout třeba, když byste chtěli do psychodiagnostiky, tak předtím musíte mít psychometrii nebo klinickou psychologii. Ale jsou tam předměty, které jsou bez prerekvizit, že tuhle podmínku nemají a do těch se můžete přihlásit s tím, že záleží na počtu lidí, kteří tam jsou, jestli se tam vejdete nebo ne a na tom, jestli to odsouhlasí ten učitel, jo, který tam vidí seznam těch studentů a někdy se stane, že je tam příliš mnoho přihlášených osob oproti kapacitě, která je vypsaná pro ten předmět. Takže to zkuste a chodí nám studenti i z jiných fakult, to je pravda, i z jiných oborů. Tamhle ještě je ruka nahoře. Dobrý den, já se chci zeptat ohledně té četby, jestli má větší hodnotu kvantita anebo kvalita. Jestli menší počet knížek, kterým budu rozumět hodně do detailů, je lepší než velký objem knížek, kterým budu rozumět tak jako okrajově. Jo, dám příklad, třeba, když si přečtu 73 knížek. Je to těžké, samozřejmě, jako nejradši bych řekl, obojí je důležité, jo? Že si myslím, že třeba malý počet knížek vám nedává moc možnost pokrýt různé oblasti psychologie. Jo, takže si myslím, že tam nemůžete víc s 5 knihama nebo 10 knihama, už jenom z tohoto důvodu. Někdy se stane, že někdo opravdu přijde s rozsáhlým seznamem, třeba 2-3 strany, když se bavíme o těch knížkách, tak o nich moc neví, že to skoro vypadá, jako kdyby si opsal někde z nějakého seznamu, jako, tak to skutečně nedělá úplně dobrý dojem, protože sice nezkoumáme každou knížku, ale když namátkou vybereme nějakou knížku a chceme si o ní povídat a ten člověk vlastně ani neví, co byla ta podstata té knihy, tak za těch okolností bych doporučoval radši tam nedávat, ale ta kvantita prostě význam má. Jo. Nejde to tak jako vykompenzovat jedno druhým, doporučoval bych prostě obojí. Tak ještě nějaký dotaz? Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, jak jste mluvil o tom Erasmu, tak když tam pojedu, tak musím potom tady skládat znova ty zkoušky, nebo jak to funguje, jestli se mi uznají některé ty předměty tam. Vy tam můžete být zapsána na zkoušky, které jsou ekvivalentem našich zkoušek a ty mohou být uznány. A některé, záleží, co si tam vypíšete za zkoušky. Někdy ty studenti tam víc jdou za těmi předměty, které třeba tady nemáme a pak si doplní ty předměty, které během toho semestru nebo těch dvou semestrů probírali tady studenti, protože ne vždycky je nutné, abyste tady byla celou dobu přítomná na to, abyste mohla na zkoušku. Takže ano. Ale každopádně ty, co tady u nás nemají ekvivalent, tak jsou studentům uznávány jako volitelné a získávají za ně kredity. Děkuju. A jinak, když už se mluví o Erasmu, tak jsem chtěl říct, že skutečně většina studentů to, nebo velká část studentů to využívá, že je to běžné vyjíždět. A už jenom na tom je vidět zaprvé, že těch možností, těch destinací je hodně, zájem o to je velký, ale že je to podporované námi. Jo? Takže se jim to snažíme i usnadnit, aby se nedostali kvůli tomu do nějakého velkého tlaku nebo stresu. Tak ještě nějaké dotazy, třeba řekněme poslední 2 dotazy, že si můžeme dovolit zodpovědět. Pokud nevidím ruku nahoře, tak bych vám chtěl říct, že se letos stejně jako minulá léta nahrával ten den otevřených dveří a že můžete najít na internetu, když si dáte den otevřených dveří psychologie FFUK i záznamy z těch minulých let. Mohlo se stát, že jsme na něco tentokrát zapomněli, takže kdybyste chtěli, můžete se podívat i tam, nebo se může stát, že si budete chtít připomenout něco o našich přijímacích zkouškách. Hodně informací najdete na stránkách naší katedry. Určitě, když se někdy stavíte, když půjdete kolem Celetné a budete něco
chtít, budete se chtít podívat na nějakou přednášku nebo se zeptáte naší kolegyně na sekretariátu, tak vám ochotně odpoví, ale myslím si, že většinu věcí dohledáte, aniž byste museli formulovat ten dotaz ústně nebo e-mailem, že těch informací je k dispozici hodně. A myslím si, že teď mluvím i za kolegy, my se na vás těšíme. Jo, doufáme, že vám to vyjde a že se uvidíme nejenom při přijímacích zkouškách, to určitě, ale že se uvidíme i při studiu, protože psychologie je opravdu hezký obor. A děkujeme, že jste dneska přišli, myslíme, že jenom už tím faktem, že jste tady, jste své pravděpodobnosti na přijetí zvýšili. Přejeme vám hezký zbytek dnešního dne. Mějte se.